potřebovat do síly, tak víte, že pak nakrátko, pak chcete, když to dvojka nestíhá, jo, takže třeba tady ty kopce to nemůžete klidně na tu dvojku. No tady je taky sjíždě na jedničku. A my ty jako... On tam je brzdový asistent, takže ono třeba pak do těch kopců, když pojedete tu druhou trasou, vás to bude přibrzďovat samo. No tady právě třeba na ty klády ne, to neprojede. Ne. To tam pak škrtá pod voskem, ale tady ten nájezdový úhel si můžete ušet. On je výhodu, že má tu světlou výšku větší, no, že nemusíte pájet stejně. To vyjede i na jedničku to vyjede. Tam kde jako tu bohyku byste udusil, tak ta jednička to vyjede, no. No, jestli chcete, tak si můžete ještě tu druhou. Jo. Tam zase jako zkoušíte, jak auto sjíždí. Na jedničku. Takže pustit jako spojku a jestli to brzdou, nebo? Tak, no. No, když tak si to pak přibrzdíte sám. Jo, tady vleva. Přes to ne, přes ten hub tady, jo? Jo, ono tady. Jak vedle hubu. No, tady byste držel. Nepřevrátíme se. Ne, tohle ještě nic, jako to ještě zvládneme mít. Můžu zkusit vypnout čtyřkolku a tam uvidíte, že v tom bahně rozdíl. Můžete jet normálně, to se přepne samo automaticky. A ten lock, to je jako, že se uzavře ty svěrnice? Tak, to je úplně uzavřený. To jste měl teď, automat je předokolka, ale tam si zapíná čtyřkolku jenom když to samo možná zavodí. Tady třeba když zastavíte v tom, tak víte, že vám bude hrabat jen ten předek, jo. No, když se zkusíte rozjet, jo, víte, že to hrabe. To vůbec nejde. No, jede to špatně, když tam je pak čtyřkolka, tak to ne... A tohle ještě nic, jo, ale když by tam fakt bylo třeba jen 30 cm bahna, tak to, jo, tak to nevyjedete z toho, to se tam zahrabete a což ta čtyřkolka se z toho vyjebá. Ono to je vycouvé, jo? Když byste pak třeba zastavil v prostřed kopce a couval do toho, tak to je vycouvé. Jo, jestli chcete prohodit. Jo, přes tak.